Krásný den vám přeju a vítám vás u mého nového videa a dnešní video bude, co jsem nesjedla. Máme tu ráno a já už mám samozřejmě hlad a dala bych si nějakou snídani. A chtěla jsem hrozně dlouho vyzkoušet lívanečky, které jsem viděla u Lucky Minářový. Takže si je dneska uděláme a dám vám tady ten recept, ale všechen kredit připsávám jí, protože je to její recept. Já si jdu rychle tady nachystat ingredience a jdeme se do toho pustit. Já už jsem si všechno nachystala a jdeme na to. Tak první, co si vezmu, tak jsou asi vajíčka. Vezmu si dvě vajíčka. Dělám teda porci pro dva, takže když tak si to jako vidělte, ale tajno se pro dva. Takže dám dvě vejce. 100 gramů špaldové mouky, 40 gramů proteinu a já teda používám od Actinu slaný karamel. Oni ho teď delší dobu neměli, protože ho vylepšovali a teda musím říct, že ten vylepšený je nebe v hubě a to já nenávidím proteiny, ale ta kaše, jak mi to, jako já to třeba dávám hodně do kaší, ale jak mě to ochutí kaši, strašně dobrý to je prostě. A nám teď vydrží protein hrozně chvilku doma, protože ho používáme všichni, takže ho budu muset zase dokoupit. A teď přichází na řadu kefír a toho tam dám 200 ml. Samozřejmě nesmím zapomenout na banán, má tam přijít jeden celý banán, ale já se přiznám, já mám hrozně velký banán a chci si nechat trošičku i na ozdobení, takže tam dám takovouhle 3/4, protože si myslím, že normální banán může být i takhle jako špetku kypřícího prášku. Teď už to mám všechno daný v takhle v jedné nádobě. A proč to mám takhle ve džbánu? Protože to budu mixovat, takže jdu to zmixovat, ať z toho mám opravdu hezkou hmotu. Směs už máme krásně připravenou, je krásně tekutá, takže jdu rozpálit pánev, dát na to kokosový olej a jdeme smažit. Kokosový olej zase budu používat tadyhle ten od Actinu a je to ten stříkací, takže si ho tam nedám zbytečně moc. Sing, won't you sing with me? Leave everything for me. Stay the night, oh, miss your flight. Takhle vypadají ty finální lívance, vypadá to naprosto úžasně. Je tam ten javorový syrup, který naprosto miluju a Virgin ho má teda skvělej. A jdeme se na to vrhnout. Tak, first impression. Jsou výborný teda. Ten javorový syrup je tam úplně geniální. No a to hrozně jako takový ty nezdravý jako lívance. Vůbec bych neřekla, že to je jako zdravější verze. Vidíte, jak to je opravdu úplně krásně nadýchaný a je z toho úplně takováhle hora. Já už jsem začala dělat oběd. Dala jsem si na pánev trošku cibulky. Tady už si vařím vodu a vařím si vodu na tadyhle ty rýžový nudle, protože dneska mám chuť na nějaký nudle. Pak jsem tady už nakrájela kuřecí maso, takže to si tam rovnou takhle hodím. Na pánev si dám teď takhle okličku a nechám, aby se mi to maso hezky udělalo a pak začneme dělat omáčku. V rychlosti jsem si tady ještě nakrájela mrkvičku a mám tady bio baby špenát a ten si teď hodím vlastně k tomu masu. A opět přikryju pokličkou, ať mi to všechno hezky změkne. My se teď jdeme vrhnout na tu nejdůležitější věc a to je arašidová omáčka, kterou do toho chceme dát. Já teda nebudu používat, vlastně v receptu je jakoby jedna lžíce třeba arašidového másla, jedna lžíce sojovky a takhle. Já ale budu používat tenhle prášek arašidovej, který je zase z Actinu. A je to kvůli tomu, že vlastně tadyhle s tím práškem hrozně jako šetříte kalorie a není to pak tak kalorický, ale hlavně můžete toho mít mnohem jakoby víc. Prostě s tadyhle z toho udělám toho arašidového másla prostě mnohem víc, než bych si vzala třeba jenom lžíci toho obyčejného arašidového másla. Takže já beru zatím takhle jednu lžíci, kterou si dám do mističky a přiliju si do toho vodu. Vodu do toho dávám podle toho, jakou konzistenci chci. Předem se omlouvám, vzadu je za mnou dítě a prostě se rozhodla teď zpívat a já to jakoby neovlivním, jo. Přidala jsem trošičku vody a teď z toho vlastně chci udělat prostě konzistenci toho arašidového másla.
jak můžete vidět, tak takhle už je krásně, prostě po 2 minutách, to má krásnou konzistenci toho arašidového másla. Já si myslím, že možná tady to mi bude hezky stačit. A teď si vezmu tuhletu sojovou omáčku Tamary, a, nebo můžete vzít prostě jakoukoliv sojovou omáčku a dám si do toho tak jako takhle. Takovou lžíci, řekněme. A opět to hezky zamíchám. Mám z toho teď takovou hezky tmavou omáčku a já do toho přidám ještě trošku citronový šťávy. Ten citron je tam hlavně na takovej šmrnc. Je, a tak teď jsem si to... Ah. Ježišmarja, to bylo. Oko zachráněno, neoslepla jsem, ale tu citronovou šťávu jsem tam teda dala. A máme takhle omáčku krásně hotovou. A já to pak budu vlastně dělat tak, že si teď dám uvařit ty rýžové nudle. Potom si je scedím, dám si jenom mé do talíře, zakapu to právě takhle zvlášť každý talíř, protože dneska dělám 3 porce, tak každý talíř zakapu vlastně tou arašidovou omáčkou a pak se přidá to maso s tou zeleninou. Kuřecí maso teda ochutím ještě tak, že si to trošičku zasypu curry kořením, ne omáčkou, samozřejmě osolím. A takhle bych to nechala jako už čistě, už bych to nějak jako nedokořenovala. Já si myslím, že to takhle bude úplně stačit. Vypadá to teď takhle, takže já to ještě nechám trošku obalit tím kořením. Hezky, myslím, že mrkvička ještě trošku chce, ještě není úplně tak měkoučka, takže ještě chvíli to necháme. Omáčku jsem teda už takhle smíchala, takhle už mám 1, 2 a 3. A teď už jdu na to maso, který je tady hotový, a dám to na vrch. Takhle to už máme všechno dohromady a jdeme se najíst. Tak first impression. Znám to. Ta arašidová omáčka je teda hrozně dobrá. A když to takhle prohnete s těma nudlema, tak mi to přijde úplně nejlepší nápad. Nedávat to úplně do toho, aby se to jako prohřálo. Ale prostě smíchat to s těma nudlama. Je to fakt moc dobrý teda. Jako takovou sladkou tečku po obědě jsem si udělala tady do svého krásného Starbucksového horničku. Měla jsem chuť na prostě klasický instantní kafe, takže jsem si tady udělala instantní kafe. A tady jako sladkost jsem si vzala tuhle tyčinku, která je vlastně čokoládová a vevnitř máte jako arašidovou náplň. Chutná to úplně jako Reese's a tenhle tip mám od Aničky a Anička ho teda dala ten tip. Všude v České republice se to vyprodalo, takže my proto jezdíme do Polska. Takže dobrou chuť. No, protože chuť na sladký mě nepustila ani od první svačiny, tak se jdu udělat takový placičky na pánev. Je to úplně poprvé, co to budu zkoušet a je to opravdu jenom z mojí hlavy. Ale říkám si, že když to spojím všechno tady to dohromady, co si myslím, takže to bude určitě dobrý a pak si na to dám nějaký řecký jogurt, třeba borůvky a už se na to těším. Jdeme na to. První co teda, tak já si vezmu vajíčko a to vajíčko si oddělím žloutek od bílku. Takže já chci bílek, ale nechci žloutek. Takže žloutek půjde Any, ta ho miluje. Potom si vezmu odtučněný tvaroh a dám si tak asi půlku toho. Takže 100 gramů tvarohu jsem si tam dala. A teď si tam nasypu, mám ovesnou mouku, zkusím zatím 15 gramů a kdyby to, zdravíčko, a kdyby to nestačilo, tak dáme 20. Na oslazení já ještě použiju fluff drops, takže to si tam takhle dám. Ty vypadají takhle a opět prostě akty. Tak, myslím si, že ještě těch 5 gramů té mouky to snese. Teď z toho máme takovýhle vlastně těstíčko, jo. A moje představa je taková, že si vezmu teď nepřelnavou pánev, trošku si ji zase nastříkám kokosovým olejem, udělám si tady jednu z tu placku, doufám, že bude otočit, ale snad jo. Ještě bych tam mohla dát trošku kypřícího prášku vlastně, ať to mám trošku jako prostě nadýchanější. Pak si tu placku bych si chtěla prostě naložit nahoře jogurtem nějakým, ano, nějakým ovocem a takhle. Tak a toho si dáme, je, to možná trošku přehnalo, ne, dobrý, 4 gramy. Pánev už je krásně ohřátá, takže já tam jdu dát tuhle moji placku. Takhle to vypadá a teď počkám, až se to nějak
ohři a teď na mě nedošlo, jak já to obrátím. Nakonec to šlo moc hezky obrátit, takže ještě to nechám takhle. Je to úplně takový jako nadýchaný. Tak máme hotovo, takže já přidávám na talíř. A protože jsem netušila, že bude takhle velká, tak já to ještě rozpulím a půlku dám ségře a půlku se s ním já a teď už jdeme zdobit. Walk through the rain with me. Get soaked to the skin, feel free. Struhaný jablíčko. Shut the world out. Let's hang out. Tak přichází na řadu vaše oblíbené first impression. Tak, dělala jsem to dnes poprvé podle svého selského rozumu, co jde dohromady. Já. To je přesně to, na co jsem jako měla chuť. Na nějakou prostě placku, na kterou si dám jogurt. A vše možný ovoce. Zdraví vás, Helčas budoucnosti, a chtěla jsem vám říct, že tady v tom videu hodně zmiňuju produkty Actinu. Není to vůbec záměrem, ale opravdu to používám dost často. No a zrovna v tomhletom týdnu, kdy chci vydat tohle video, tak mají jarní akci. Takže určitě se tam podívejte. Já vám tady dávám svůj seznam oblíbenců. Vy si můžete ty moje oblíbené produkty dávat rovnou do košíku. Právě že na hodně mých oblíbených produktů mají tu akci a Actin moc ty akce nemývá. Takže jsem vám chtěla dát takovýhle tip. K večeři mám chuť na obyčejní housky. Tadyhle z ty housky jsou pořádně tvrdý a to kvůli tomu, že jsem je strčila do mrazáku. Když jsme věděli, že už je nebudeme moct sníst, jo, slyšíte, jo, je to fakt tvrdý. Tak jsem je dala do mrazáku a teď je dám do trouby a oni mi krásně rozmrznou a z té trouby jsou ještě takový křupavý, opravdu, kdybyste je pomalu prostě vyndali z nějaký pece. No a mám pak chuť si to namazat jenom takhle lučinou, na to si dát tadyhle tu směs rukoly a nějakého salátu a kuřecí šunku, ještě nějakou zeleninu k tomu vymyslím, prostě takový easy peasy. Pojďme si říct, že jsem to mohla vytáhnout třeba o minutku, o dvě dřív, trošku se mi to nahoře přichytilo, ale budeme dělat, že je to na krásu a že to takhle přesně mělo být. Já už jsem si tady připravila zeleninu 250 gramů a teď už si to jenom namažu tou lučinou, dám si na to, pak jsem ještě našla tadyhle tu šunku, kterou já mám teda ještě mnohem raději, takže si dám nakonec tuhle a nahoru si dám ještě tadyhle 20% a jdem. A tohle je finální podoba mojí večeře, je to opravdu co dům dál, je to takhle ultra easy peasy. Jak můžete vidět, tak se ze mě opět stal Hagrid, protože jsem se teď měla hlavu. Uslyšíte hrozně, jak to křupe, takhle, podle mě si do toho kousnu. A všude na sedačce budou semínka, ale... Já úplně zbožňuji, když si takhle na nějaký rohlík nebo na chleba dám právě tu rukolu, mně to pak přijde úplně takový jako vymazlený, ta chuť je hrozně dobrá. A ještě co jsem si oblíbila, tak tam dávat ty sušený rajčata z Lidu, které jsou, nejsou v oleji, ale jsou opravdu sušený, tak to je úplně, to je úplně jak prostě nějaký sandwich, který bych si koupila, kdybych byla někde venku. Zrovna stříhám tohle video a všimla jsem si, že jsem ho neukončila, takže já bych se tady s váma chtěla rozloučit u tohohle videa. Doufám, že se vám video líbilo, že vás třeba trošku inspirovalo a trošku se vám rozšířil obzor, co třeba jíst, co si dělat k svačině a tak dále. Pokud se vám video líbilo, tak budu určitě moc ráda, když mi dáte like nebo nějaký komentář. Určitě mě sledujte na mém Instagramu, kde máte mnohem víc inspirace na jídla, protože to dávám jak do storíčka, dělám Reels videa a samozřejmě i fotky. A myslím si, že těch receptů je tam mnohem víc než třeba ve videích. Děkuju, že jste se podívali na tadyhle video a mějte se krásně. Ahoj!